Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Dneska se otevřeme Mythical Collection boxík s Pokémonem Kaldeo. Chtěl jsem tenhle ten boxík natáčet už předtím, nicméně přišla nová série Evolutions, takže jsem ho musel odložit. Tak právě proto ho natáčím až teďkon. Takže takhle vypadá. Valení obsahuje promo kartu, dva boostery z Generation setu a tenhle ten hutnáček, na to o tom vydám. Tak jdeme na to. Takže je tady ještě přehled všech Mythical Collection boxů a samozřejmě ještě Red and Blue kolekcí. Takže my teď se nacházíme tady, máme Kaldea, Genesecta má objednanýho a Meloetta taky, takže určitě to dotočujeme, tohle ty Mythical kolekce. Tak, tady je online kód, ten se nechám pro sebe. Tak, tady je ta nádherná promokarta, to zoustřím. Tak, tady je krásný odznáček. A my se vrhneme do otevírání boosterů. Já si teda ještě tu promokartu založím. Tak. A tady máme ty dva Generation boostery. A já začnu Blastoisem. Takže jdeme na to, držte palce, uvidíme, co odevřeme. Takže první karta v tomhletom boostru je Gulpin. Následuje Pokeball. Já se omlouvám, mě to nechce vůbec zaostřit. Tak, teď už snad, už to bude lepší. Tak, Pokeball. Dále ten je Persian. Clefairy. Dále tady Diglett. Dále vodní energie, Magikarp, Raichu, Reverse, tak dále tady Altaria, o speciální úpravě, Raiden kolekce a poslední karta v tomhletom boostru je Rapidash, který nemá holou úpravu. Tak. Druhý booster s Charizardem, doufám, že budeme mít štěstí. Tak, jdeme na to. Takže je tady Wobbuffet. Další Pokeball. Máme tady Pokémon Fan Club. Parase. Caterpie, je tady Clefairy, je tady další Ponyta, je tady Butterfree v reverse úpravě a následuje Flareon EX Raiden kolekce. Takže super, Flareona teda sice už mám, ale udeřila jsme exku, takže jako mám radost. Je super. A poslední karta v tomhle tom boosteru. Holy shit. Meowstic EX. Takže pozor. Dva boostery Generation, dvě EX karty. To je naprostá paráda.
ani si nejsem jistý, jestli měl styka, už mám. Ale to je fakt super. Superový unboxing zase. Mám ohromnou radost, i když to tak nevypadá. Trošičku nemocnej. Takže dám toho nechle do obalu. Takže, v tomhletom videu dvě EX karty, Neostick a Flareon EX. Úplně super. K tomu promo karta Kaldia. A tenhle ten krásný odznáček. Takže já ti moc krát děkuju za to, že jsi sklidnul tohleto video. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dole kliknout na odběr. Dát mi palec nahoru, jestli chceš navštívit facebookovou stránku, tam podcast najdeš taky dole v popisku tohoto videa. A u dalšího unboxingu se uvidíme, myslím si, že budu odbírat teď nějaký ten Pikachu nebo Magearnu EX. Takže u dalšího videa díky moc za všechno a mějte se, čaute.